Míku, kam neseš to křeslo? Co to tady nevejde, jo? Až tam... Tam si jdi sedl. Sedni si na půlku, jo. Dělej! Pomiňko, ne, dobrý, to jsem už jimu. Naši zíci. Že tam jsou správci, vole. Nepustíme ho, dělejte, vole. Víte, jedno vás to položím, vole. Sedni si na sebe. Kladně, jaké zemka, před ty schody si to polož. Dal vyslanec to posílá armádu do Spojených států do prdela. To dá? To tam na bílý občan. Ne, moc bílý. Čau! Kej mi vole, kej si mi vole. Zlačit. Čau! Ty se nesmíješ? Hned jsem happy. Proč je to tolik lidí, vole? Tam si vole, jak prdělu. Ne. Myslím, že už je to dost dobrý, vole. Zase na čase jít zpátky. Jo! Oděj se pohledí. Co tady tuška? Já kouslím. Na co proč umíš tou kamerou, vole? Kamerou, vole. To je debil. To je foto. Vy jste dobrý, vole. To jsme, vole. Zase o to kolen. Jsem tý. Nebyla, když to bylo to druhé. Tohle co to bylo, ty vole, tady o to ne. Zamyslíš se, vole, trotle, vole. Čau. Jo. Pozor, tak já to tady nechám, jestli toho neste chalani, vole. Jo, já to se taká nedonesu, vole. Mě nechávali dvě kliky, vole. Jdi nám náčí, vole. Já nevím proč, vole. Jsi sem dnes křeslo, debil, vole. Ne. Ukratím záběr, vole. Pozor, vole. No. Pozor. Ty žbrundi bále, vole. Už to ani nevěřte. Pozor. Pozor, vole. Hej, vole. Už začnem zašit, vole. Pozor. Zašit. Ča. Hej, zašit, ty vole. Jak to sedka vláčí. Chalan čapal. To ani má projdu Patrik. Dobří prdele, vůbec nic loupu. Na detailní záběr si nepotrpím, vole. Tak to už to máš asi 2 minuty detailních záběrů, vole. Haló. Pozor. Vacha. Kourky, vole. Na, si čudej kourek, vole. Šourek. Pejlička, vole. Šourík. Nepřekáží či. Jo, nepřekáží či, vole, a už mi nevadí, to už nechává ledově klidným, vole. Mě taky, mě to nechává, mě to naprosto nechává klidným, vole. Ledově. Aj, vole, ty piču, bacha, vole. Hejde k moracikám. Patriku, běž jim ukázat svaly. Běž jim ukázat poletali ho. Skoč tam před něho. Toho nechám ale dově klidným, vole. Já chci znám tu jednu překážku, která mě nechá naprosto klidným. Překážku. Ne, asi, vole, blokujete frontu, kurva. Jak se vám blokovat fronta, ty vole. Jsi pak nevědět, já blokuju frontu, vole, co tomu tlemí, vole. Děda, vole, mrásl, ale nebo. Kdyby tam někdo byl, tak tam asi bych stát tady, vole. No, abych takhle měl, vole. Kdyby nebyl tady ta banda kriflů, vole. Já jsem si tam řekl. Ty jsi taky jedinej hodnej, vole. A častě, vole, ten to se to nezapojuje. Ale vole, vedry, vole, ten to taky nehrotí, vole. Jsi hrozný kripl, vole. Já se s tebe pouštil, čárku.
Debil. Jsem rád, jak kdyby smál tým za nima. Ten bych nutně nesmíš, vole. Já si, vole. Prašivej, vole. A až pes voliš běhal, vole. Čau. Har, nedáš ranci. Dvě ranci, vole. Ty vole. Držibu jenom to příště budeš platit, Láďo, vole. To platil teď, vole. Kripl, vole. Natáčí dvě minuty už asi, vole. Pět, nebyla, pět a půl. Pět a půl, vole. Já běž, vole. Ten, vole, blokujete frontu. Tady zůstaň, vole. Ne, já bych se chodil. Do nesl jsi se přeslak, si ho tady nek, vole. No, ne, emborci, nech je zavřem tady. Ty jsme šli. Tam tady pěti čuráků, jo. Já jsem stále čuráků. Já natáčím pěti čuráků, to stále. Já natáčím pěti čuráků, to stále. Já stále, a jen... Když máš děti, a on, mě to přestává bavit, tu. Fakt?